Dobrý den, milí diváci, vítám vás u dnešního rozhovoru s Verčou a Maruškou, které taky tady srdečně vítám. Ahoj. Ahoj. Tyto dvě nádherné ženy dělají společně semináře a vycházejí ze školy Octocodes. A právě o tom si dnes budeme povídat. Co je to Octocodes? Já už jenom trochu na úvod prozradím, že se týká oblékání, a nejen oblékání, ale hlavně oblékání, jak se vlastně obléknout, jak najít ten svůj správný styl, což mě konkrétně hodně zajímá, protože, jak už jsme se o tom před chvilkou bavili, často prožívám ty situace, kdy prostě otevřu tu skříň, koukám a říkám si, já prostě nemám co na sebe, i když tam mám třeba 50 kousků. A myslím, že v tomhle tom si asi budu rozumět s hodně ženami, takže jestli existuje nějaké řešení, jak otevřít tu skříň a mít ten pocit, jo, vím, co si vzít, tak to chci znát. Takže dámy, můžete nám na začátku představit vlastně tu metodu v nějaké krátkosti. Vím, že se o tom dá hovořit určitě hodně dlouho, ale tak nějak si říct stručně, co to je. Tak která z vás se ujme? Můžu? Můžeš. Já bych tady právě doplnila, že dokud se oblíká to tělo, tak jako nevíme. Jo? Ale když fakt najdeme tu naši vnitřní esenci, tu naši duši, tak pak už je nám to jasnější. Pak už prostě víme, dlouhodobě si vyzkoušíme, v čem nám se cítíme dobře, co nás podporuje v té naší energii. Už vlastně nepotřebujeme hrát žádný role. A to je i vlastně, ono Octocodes už se teď promítá i v potravinách. Jakoby je to holistická metoda, která zahrnuje i interiéry, priority v životě, způsob chování, způsob přemýšlení, to, jak fungujeme ve vztazích, jakou práci si volíme. Takže na všech úrovních. A my, když objevíme to svý, to fakt to naše, tak potom se nám strašně dobře jako vyselektuje to, co k nám nepatří. A to nám právě jako by ten život strašně zjednoduší. A hrozně to ušetří čas, že? I peníze, protože pak už nemusíte znova a znova zažívat takový to, a co teď. Že si prostě najdete to svý, co vám nejvíc sluší, nejvíc sedí. A to si potom jako vydržíte a v tom si jdete dál. Octocodes, co to vlastně je, jak se říkali, 8 kódů. A jak si to můžu nějakým způsobem představit v praxi? Jak se to vlastně může uchopit? Vlastně Octocodes je, založila teda Táňa Havlíčková, naše učitelka. Já s Táňou doteďka vlastně spolupracuji na jejich projektech, protože ono to opravdu vyrostlo za vlastně 5 let, co tady Octocodes je. Tak začalo se to, možná jste slyšeli, Moda a duše projekty. Ty byly vlastně první online, ale ty byly přetočený. A teď jsme se posunuli, že děláme vlastně projekty, které jsou jakoby formou facebookové skupiny. Takže děláme živě videa, živě odpovídáme na dotazy a i vlastně tam neustále komunikujeme jakoby v interakci. Takže to je fakt náhrada za večery, který, nebo semináře, které teda občas jsou taky od Táni, ale míň. Takže proto my jsme se rozhodli jako dělat víc i živě pro ty lidi. Ale zároveň vlastně, ty teď taky seš vlastně teď v těch programech online, protože když se to dělá touhletou interakcí, tak je tam prostor, aby se každý vyjádřil a s každým se pracuje. Že to není jako statický prostě program, co si pustíš, že jo, a tím to končí. Takže tady nás to vlastně vede, protože ta Octocodes vlastně je cesta opravdu ke svý duši. A je to teda 8 kódů s tím, že se pracuje s energií jinovou a yangovou. A vlastně 4 styly jsou jinový a 4 styly jsou tý osobnosti jsou yangový. A pak ještě jsou mezi tím jo, další 4 teda. A mluvit o těch stylech by bylo opravdu asi, to je přes seminář na celý den. Ale možná bych tady ještě doplnila, že ta metoda vlastně vznikla tak, protože Táňa Havlíčková byla módní návrhářka. Teď teda se vede víc Octocodes, ale plánuje se k tomu časem zase vrátit. Protože u toho oblečení to začalo. A ona právě vypozorovala, že ty lidi, kteří se podobně oblíkají, mají stejný charakter, když jim šla na míru. A obráceně, že lidi, kteří mají stejný charakter, že jako tíhnou ke stejným věcem. A i třeba v interiéru. Když jim chodila třídit ty šatny, tak vlastně poznala, že vlastně ty lidi jsou třeba úplně jiný, že se jinak chová jako v tom běžném životě. Takže kdo chce Octocodes pochopit, tak ho musí fakt nasát a je to na nějaký studium a jakoby pozorování těch lidí. K tomu potřeba se naciťovat, ale mít i nějaký analytický talent. Ale je to strašně zábavný. Už jenom to, když si přečteš třeba knížku, tak už jako vidíš ty lidi kolem sebe. Ty lidi jsou jako hodně jasný a říkáš, ježiš, to je ona, to je ta kamarádka. Ono nám to hlavní poselství, ale Octocodes je vlastně ten respekt. Protože my pochopíme, že protože většinou u nás nějaký člověk nějaký styl vytáčí. Jo, máme ho třeba znechucený od rodiny, jo.
Takže my dokážeme jakoby přijmout, říct, aha, ona to má teda úplně jinak než já, ale ona to má vlastně dobře. My se vlastně nesnažíme změnit, pochopíme je v té bytostné esenci a to dělá tu bezpodmínečnou lásku. A opravdu to tak je, potom prostě jdeš a když ten svět vidíš takhle, tak vlastně všechno hezký. Jako. A s těma lidma zakoneš daleko líp vycházet, s rodičima, s dětma. Je to hluboký ponor vlastně do rodiny, že Maruška může potom říct svůj příběh, jak konečně pochopila svoji dceru. Jo? A takových příběhů prostě je spousty a proto nás to asi obě dvě tak oslovilo, že jsme se rozhodli, že vlastně do toho půjdeme. A já vlastně jsem se do školy přihlásila, je to asi 2,5 roku. A od té doby mě to tak pohltilo, že nedělám skoro nic jiného. Takže je jakýkoliv projekt, seminář nebo nějaká akce, tak prostě jsem u toho, protože mě to dalo odpověď na strašně moc otázek. A že to vlastně není jenom černá a bílá, ale že těch základních způsobů je 8. Do toho ale máme každý svoje bonusy, každý jsme nějaký jedinečný, máme nějaké třeba znamení horoskopu nebo že čínský znamení. Takže to nás všechno formuje a ovlivňuje to, kde se pohybujeme, kde jsme vyrostli. Takže my nejsme nikdy dva stejní, ale když pochopíme tu základní esenci, co nám ten jeden konkrétní styl, ta konkrétní barva, jako by tý duše přináší, tak je nám strašně dobře, protože se jako ukotvíme v té hloubce sebe, pochopíme, že takový přirozený touhy nebo přirozený chování, co máme, že je vlastně správný, že to jsme my. A jde jenom o to, co to potom jakoby ustát a nenalítnout prostě zase do nějakých těch rolí, které jsme hráli, ale jenom aby jsme se třeba zavděčili oko. Teď můžeš třeba říct něco, že Maruška, Maruška nastoupila, my jsme se vlastně seznámili ve škole, Maruška před rokem nastoupila do školy, a, nebo než byla ještě stravovací projekt, kde se byla. No a my jsme se vlastně, Maruška dělá krásný andílky, k tomu se možná taky dostaneme. Takže já jsem se úplně znamenala do jejich andílků. Takže jsme se rozhodli to jako propojit a dělat společně. A zase každý člověk, protože těch konzultantek, který už dělá Octocodes, jsou desítky, tak každá to podává, že dává do toho to svý, přes ten svůj pohled. Takže každá to třeba řekneme trochu jinak, ale myslím, že se jako doplňujeme. A že nám spolu dobře, takže děláme společně, jako ty živý se mnou. Vypadá to jak sestry. Už jsem se ptala, jestli jsou a nejsou. Nejsme. Ale vlastně ty jsi se vlastně díky hodně té dceři, že jo? No tak pojďme si teďka říct vaše osobní příběhy, co vás k tomu dovedlo. Já to teda za sebe nějak shrnu, tak jak jsem to pochopila. Je to tedy metoda, která obsahuje nějakých 8 stylů a my díky návštěvě vašeho semináře nebo procházkou nějakým online kurzem, přečtení knihy a dojdeme ponoření se do hloubky sami do sebe. Je to vlastně o naší vnitřní práci zejména. Nalezneme tu naši základní esenci a tu potom můžeme žít v tom životě, obléknout si ji, postavit si ten interiér a podle toho a vlastně nějak se nasměrovat i v tom, co děláme. Ale je to tedy individuální, počítá se s tím, že vlastně každý je jiný, že není nutný, že prostě každý styl, dejme tomu, už jsme tady trochu naťukli ležérku, tak je prostě třeba pro ní dobrá béžová, takže každá ležérka má mít béžovou barvu. Ale vlastně je to takový, že jako mohla by mít, ale ona se to může prostě uspůsobit tak, jak dál, díky těm technikám, které vy předáváte, ona se vypracuje a více poznává. Tam je důležitý prostě, že nás to opravdu vede k naší vlastní autenticitě. Jako odendat všechny, proto jdeme do vlastně formou konzultací, chodíme hodně do rodiny, jo, jako do fakt rodových programů, aby jsme si zvědomili, co je té rodiny, co se předá nám naše babička, nebo je třeba prababička. A co je naše? Že mi kolikrát nám rodiče říkají, takový nemůžeš být, tím si nevyděláš, tohle nenos, takhle se nechovej a my to jako v sobě třeba opět zamkneme ten styl. Takže pak se nám to blbě hledá a my víme, že jsme jako nešťastní, že? A furt si jako říkáme, co hledáme. Pak zjistíme, že hledáme sebe. Že? No, tak to je i přesně moje cesta. A mám pocit, že už jsem udělala nějaký kus práce a už něco vím, ale stejně cítím, že tam ještě je hodně kam jít, takže se těším, že a se pak s vámi pustím do nějaké hlubší práce. Tak jo, tak pojďme teďka k vašim osobním příběhům. Merčo, já vám už jen se vám říkat naopak. Ale to, no jo. Takže prosím, Maruško, pověz nám, co tebe přivedlo k Octocodes, jakou s tím ty máš osobní zkušenost? Tak já začnu teda od začátku. K Octocodes mě přivedla kamarádka, ale to bylo spíš tak jako ze srandy. Jo, my jsme tak seděli u vínka a teď ona říká, hele, já mám takovou z tou knížku, tu ti přinesu. Já přesně vím, co ty seš. A teď já jsem to, že otevřela, to byla právě Modrá duše. Teď na to koukám, říkám, co jako nějaký jako hadric to je. A to ona mi rovnou nalistovala, že jo, tak tu princeznu romantickou. A já jsem si to přečetla, jenom tuhle jednu kapitolu. A říkám, tohle, to jsem já. A pak jsem tu knížku, že jsem si rovnou objednala, že si ji přečtu.
pak mi ležela doma na poličce asi rok a půl. Prostě nenazrál čas. No a mezitím vlastně už jsem měla Marušku, který je dneska 6 let. A pořád jsme bojovali s takovým tím, jednak já jsem si prostě vyčítala, že nejsem dobrá máma. To. Prostě takových těch věcí, co asi zažívá spousta žen. A hlavně ona se chovala úplně jinak, jako než bych já jako dokázala tak jako v pohodě jako snášet. Hmm. Takže my jsme třeba jeli na dovolenou a měli jsme polopenzi prostě u moře. A teď já ideálně, že aby jsme tam šli, kéž by tam jako nikdo nebyl, že jo, v klidu se najíst, zvednout se a odejít. No a Maruška prostě okamžitě, a to v té době byl asi rok a půl, a strhla na sebe veškerou pozornost. A číšníci nosili koktejly a všichni tam milovali, já jsem strašně styděla, jo. Ne jako za ní, jakože to, ale prostě jakože, ježiš, všichni na nás kouká, jo, jenom to ne. No a pak vlastně, jak Maruška rostla, tak začala mít prostě tyhle ty stavy, jakože té pozornosti se dožadovala čím dál tím víc. A já jsem jí tu pozornost nedokázala prostě dát takovou tu fakt tu stoprocentní. Jo, pořád to bylo takový, měla jsem jiný starosti, měla jsem práci, která vyžadovala jakoby plný nasazení, byla jsem často pryč, hodně zařizování. Což mě, na jednu stranu mě to bavilo, protože jsme pomáhali lidem, a na druhou stranu mě to hrozně vyčerpávalo a já jsem si to nechtěla připustit. Takže pak jsem začala být do toho nemocná, prostě čím dál tím víc antibiotika, 4x, 5x do roka a furt, jako nikdo už nevěděl, co se mnou, ani doktoři. A samozřejmě se to odráželo jak na Marušce, tak i na manželovi. No a tak jsem byla prostě v tom koloběhu a do toho jsem po druhý otěhotněla. A zrovna v tu dobu vydala Táňa právě druhou knížku o rodině, kde přímo popisuje děti ve všech stylech i partner. Tak jsem řekla, tak to si musím hned objednat, že jo. No a takže bych si asi měla teda přečíst konečně i tu první. Takže jsem ji vlastně přečetla fakt jako obě dvě asi během 2 dnů. A stále jsem teda zůstala tam, kde jsem se jako našla tenkrát. To můžeš možná říct. U té romantické princezny. To je lákavý styl, si říká, možná jsem taky romantická princezna. No a vlastně jsem tam našla i Marušku hned, jako extravagantní hvězdu. A jak jsem si vlastně přečetla, co ta hvězda potřebuje k tomu životu, že ona vyloženě má touhu po pozornosti, protože skrz tu pozornost získává tu svoji sílu vlastně, jo, tu svoji energii, aby mohla normálně fungovat. A že přesně u hvězdy jsou takový ty výkyvy těch nálad. Jo, tak Verunka říká krásně hopík, jo, že prostě vystřílí euforie, ale pak vlastně se propadne. Většina lidí jde tady, ale jsou jenom tady. Možná, že tam se trošku nacházím. Takže tam přesně jako by Maruška zapala úplně na 100%. A fakt jako by v tu chvíli, jak jsem si to přečetla, tak už to mi dalo strašně moc. Jo, že najednou tam prostě něco se cvaklo. To taky zažilo určitě spousta z vás, že najednou. A víte. Je to jasný. A je to jasný. No a vlastně v tu dobu, nebo krátce na to, začal první oktogram, což je právě stravování podle 8 stylů. Takže to se mi hodilo po porodu, že jsem chtěla zhubnout. No a tam tím, že vlastně bylo to online, takže tam byly živý videa od Táni. Online, ale vlastně formou té Facebookové skupiny. Facebookové na začátku, že je to interaktivní. Tak. Živý videa Verunky a ještě Dáši Kubecový, která je výživová poradkyně a taky Tánina studentka. A taky byla jedna z mých učitelek ve škole. A tam vlastně během těch 3 měsíců jsem do toho začala jakoby zabředávat víc a víc. A úplně mě to prostě jakoby pohltilo. Řekla jsem, tyjo, tak to je fakt jako bomba. A během toho jsem zjistila i, co byla moje mamka. To mi dalo hrozně moc, jo, protože najednou jsem dokázala fakt odpustit. A do té doby taky přečetla jsem spoustu knih, byla jsem na spoustě seminářů, meditacích. Všichni říkají, jak máte odpustit, že jo, co prostě, jak právě najít svoje pravý já, ale ve finále vám nikdo neřekne, jak teda, že jo. Jak prostě, tak dejte nám návod krok za krokem. Takže tohle pro mě bylo úplně jako heuréka, to je ono. Takže to bylo úplně úžasný. No a když končil oktogram, tak Táně přišla s tím, že ačkoliv už nechtěla, takže bude otevírat ještě jeden ročník školy Octocodes Academy. Takže jsem tam šla, i když tu chvíli jsem prostě neměla peníze, nevěděla jsem, jak to udělám, ale prostě jsem tomu věřila. A fakt jako vesmír to nějak zařídil, takže školu mám za sebou. A vlastně Octocodes mi dalo i odvahu, hlavně odvahu skončit s tou prací, kterou jsem dělala předtím.
protože jsem zjistila, že to, co jsem si vlastně celou dobu vyčítala, nebo mi bylo vyčítáno, že jsem pomalá, že prostě nezvládám všechno, že nemám jakoby respekt u lidí, že všichni mě mají rádi, ale mají mě za takovou tu jako malou holčičku a to, my tě budeme respektovat, ale protože nechceme, aby byla smutná. Jo? A to mi bylo vyčítáno, že musím být prostě tvrdá. A já jsem byla hrozně nešťastná, já jsem prostě probrečila několik nocí, že co mám teda dělat, mám jít jakoby proti sobě, ale proč, když ty lidi mě jakoby takhle berou a strašně se to ve mně mlelo. A pak právě byly ty nemoci. Takže jsem fakt skončila a strašně se mi ulevilo. Takže i bych chtěla hlavně říct to, že samozřejmě nikdo z nás nechce slyšet nic negativního, co bychom mohli mít. Ale a hlavně jakoby třeba i ty styly. Každý se nejradši hledá přes to krásný a přes to pozitivní. Ale třeba já opravdu konkrétně jsem si tu romantickou potvrdila přes ty v uvozovkách, říkám, negativa. Protože mě slabý stránky. Slabý stránky. Jo, jasně. Mě spad ze srdce ohromný kámen. Jo? Protože v tu chvíli prostě jsem říkala, to já to mám prostě v pohodě. To je úplně úžasný. A v tu chvíli, jak jsem si to fakt sama sobě dovolila, že ostatní prostě to má jinak a už si nenechám od nikoho nic jakoby diktovat, tak ale i manžel se začal sám chovat, aniž bych já si vynucovala, jakoby teď mi prostě budeš pomáhat, tak fakt ta energie funguje tak, přesně co vysíláte, to dostáváte. Takže teď úplně, a manžel je teda taky romantik, jo? Takže jsme se sešli. Takže teď to prostě úplně tak nádherně plyne a je to úplně úžasné. A to je právě to, že vlastně nás to vede k přijetí a nejdřív jako respektu k sobě. Přitím to jakoby začíná a pak, když vlastně se přijmeme i s tím, aha, všichni jsou rychlí, všechno vyhrávají a ty si třeba připadala pomalá, tak prostě se ti ulevilo a viděla si, no tak to už asi nezměním. Protože důležitý je, že my se třeba nějak hledáme v tom životě, ale my se s nějakým stylem narodíme a my s nimi zemřeme. To úplně nejbytostnější jádro nás je pořád stejný. Jo, ale samozřejmě my potřebujeme jako hledat, takže všichni zkoušíme v průběhu prostě života spoustu věcí. Ale pak jakoby v něčem zakotvíme, víme, že v něčem máme dlouhodobě dobře a že v něčem vydříme 5 minut, jo. A to se týče jak té práce, tak to oblíkání, tak vlastně všech oblastí našeho života. Takže jakmile se přijmeme a respektujeme, tak vlastně fakt dokážeme nejenom vidět i ty věci u těch ostatních. A pak už nás nebudou štvát ty rychlí lidi. Do té doby nás mohli třeba štvát, že jsme se s nimi mohli srovnávat, že prostě oni jsou rychlejší, dravější, jo, nebo někteří styly jsou zodpovědnější, někteří jsou zase takový strašně free, někteří jsou strašně na pořádek, někteří jsou chaotický, jo. A vždycky očima toho jednoho, ten druhý to má špatně, že přirozeně, jo. Protože oni nás tomu takhle vedou rodiče, že. Dělat z nás takový univerzální produkt doby, ale bylo to tou dobou samozřejmě, v které jsme vyrostli. Ale dneska se to všechno tak jako uvolňuje. Proto vlastně teď je ta metoda hodně jako poptávaná a žádaná, že se jako chceme dovolit být sami sebou, zbořit ty prostě nánosy těch bonusů nebo je využít v dobrý, jo, otočit to, že ano, já mám navíc tohle a to mi pomůže v téhle a v téhle společnosti, v téhle komunikaci nebo tady v té oblasti mého života to můžu začlenit. Ale už to není, že to vaše to zrujnuje a půjdeš vlastně otrokem toho, co tě naučila rodina, ale že si fakt dovolíš žít to, jak to máš. A třeba Maruška má taky mámu, má právě hvězdu a je romantická, takže to je úplně jiný, ale samozřejmě nás to poznamená. Je to, já tomu říkáme to jak druhý jazyk, když se naučíš. Jako malá, budeš sice u něj česky, ale budeš bydlet někde v Americe, tak prostě přijmeš i ten jejich přízvuk. Jo, a to jsou ty bonusy, že to je taková. A to nás právě dělá jakoby jiný, že jsme v tom jedineční. Takže nemůže být úplně stejná jak jiná romantička, ale přitom je vidět, že romantická je, když se zodpoví na svoje priority. Ale má tam takový šmrnc, takovou jako energii, to má vlastně od té mámy. Takže to je prostě krásný, když se to spojí a mně se na tom strašně líbí, že se jako uzdravují ty vztahy v té rodině. A i v těch potomkách, že právě dovolíme těm dětem. A to je ještě další věc, protože jsou třeba různý výchovní směry. A zase to není pro všechny. Protože třeba sportovní styl, oni jsou ty děti hrozně akční a potřebují hodně pohybu. Nebo potřebují hodně kroužku. No a pak jsou právě třeba styl romantický, kteří jsou radši i víc doma. A hrajou si sami jako v pokojíčku, nebo ležerky si čtou. Jo, a že vlastně jenom vidíme, že ty děti nebudeme prostě pasovat, že i když máme 3 děti, každý bude jiný, tak každý mu dáme trošku to, co on potřebuje. A ne, že budeme všechny spát do těch kroužků, když a zase sportáka mít doma malýho, tak ten rozbije okno, protože on má hrozný energie. Jo. A to jsou právě naše nějaký talenty, že každému stylu přichází jakoby něco. Někomu přichází energie, někomu přichází hojnost, někdo má třeba romantičky, má právě velký soucit, intuici. Jo. A to jsou taky ty úplně nejbytostnější talenty, s kterými se narodíme. A pak tam jsou určitý schopnosti, které z toho vyplývají.
Jako je třeba pečlivost, odpovědnost, jo, někdo má rozhodnost, cílevědomost a takový další schopnosti. Takže poznáním těch stylů a tím vlastně pracujeme v dalším tom projektu v 9. kódu, teď aktuálně nový projekt, kde vlastně, když to poznáte, tady ty schopnosti, tak si je můžete integrovat ve chvíli, kdy je potřebujete. Hmm. Ne, že budete žít jako styl, který není váš, ale můžete si tím pomoct. Protože pokud jste přirozeně člověk nerozhodnej, tak a jsou v chvíli, kdy se musíte rozhodnout. Tak když se jako naladíte do toho jiného stylu, který to má, tak vám to jakoby krátkodobě může pomoct. Ale samozřejmě nejvíc je to žít fakt to naše. Že nám jakoby ten život nás začne bavit prostě. Už to nebude taková ta dřina a už to bude jako zábava a hravost. No to může znít jako kliše, ale to fakt je. No. Jo, já když pak vidíš ty nadšený ženy, které prostě si to dokázali žít, tak je to krásné. Určitě. Mám pocit, že teď je to hodně o té autenticitě, o tom, že se chceme poznávat a už víme, že je potřeba se mít rád a je potřeba se pečovat, dávat se na první místo. Ale zároveň, když se dáme na první místo, máme se rádi, tak můžeme být někdy zmatení, co vlastně, kdo vlastně jsme, jakým směrem se vydat a někdy se nám velmi těžko uchopuje a znovu rozpomíná na, ty, na tu naši esenci. A mně se moc líbí, že tahle ta metoda je komplexní, že vlastně zasahuje nejen do oblíkání, ale i do jídla, i do toho interiéru, vlastně do všech možných oblastí života, i do rodiny. A to je to, co já vnímám velmi silně, že jakmile se začne pracovat na nějaké úrovni, tak je propojená se všemi ostatními úrovněmi a nejde vlastně jako vynechat jednu nebo dělat jenom na té jedné, že se to vlastně jako odráží všude. Takže to je skvělé, že se s tímhle rovnou počítá a rovnou se tak jo, pracuje. Přesně. Tohle bylo to, co mě nejvíc oslovilo, že to vlastně není jenom teorie. Že ze spoustu věcí jsem jakoby odcházela tak a teď co dál. A mně se líbí, že tady, když teda naladíme s ženama na konzultaci nebo na semináři, odhadneme nějak ten styl, dostáváme jim ty informace, tak potom můžeme, nebo my děláme, že další seminář, kde pak se pracuje s oblečením, nebo když jde žena na konzultaci, tak se jí fyzicky pomůže. Fyzicky něco, protože to oblečení, příklad, je taková věc, kde si můžeme rychle pomoct, nás ovlivňuje hned. Ano, ano. A ona se hned začne cítit jinak. A třeba poprvé se ty ženy jako vidějí krásně. Ale v tom jako, že vidějí tu svoji duši v tom oblečení. Ano. Ne, že jako je oblíkne stylista, který prostě oblíká vlastně tělo. A oni jako kolikrát jdou do proměny, že jo, vypadají sice hezky, ale přijdou domů hnedka, to musí všechno smazat, vlasy rozčesat zpátky, slíknout to, protože sice vypadají hezky, ale oni vědí, že to nejsou oni. Že to je nějaká role. Takže podporovat ženy v té jejich přirozenosti a v tom, aby jako úplně wow, takhle jsem krásná uvnitř. To je pro mě vždycky jako úplně nejvíc, když zažiju, že to docvakne nejenom jakoby na té úrovni vnitřní, ale pak ještě na té fyzické. Tak vidíte, že se jakoby začala dít reálná změna v životě. A pak přesně to následuje, že s těma rodičema, s tím manželem a prostě všechno kolem vás se vlastně začne měnit. Takže to je kouzlo. No krásný, moc se těším na to. Mně se na tom právě líbí i to, že Octocodes je fakt tady a teď. Protože i už delší dobu je prostě taková, řekla bych, móda. Zabývat se hlavně jakoby minulýma životama, že prostě spousta regresí, konstelací a hledat problémy, které máme v minulosti. Ale asi jsem zatím, ale určitě bude takový člověk, který mu to jakoby asi pomohlo vyřešit všechno, ale většinou, i když navštěvujete spoustu těchto kurzů, stejně tam prostě něco chybí. A spousta lidí se vlastně začne ztrácet buď v té minulosti, anebo prostě v budoucnosti, jakoby ulítává. Že prostě si nebo nechtějí připustit, nebo jsou k tomu vedený, že tahle ta doba je prostě materiální, je těžká. Je to těžký. Ale my jsme tady, aby jsme prostě tenhle život prožili naplno a aby jsme tady vlastně splnili nebo naplnili svoje poslání, s kterým jsme se narodili. Ne kvůli tomu, aby jsme řešili to, co bylo v minulém životě. V minulém životě jsme prostě splnili svoji úlohu. Buď na 100% nebo na 50%, to je jedno. Ale prostě teď jsme tady, máme řešit svoje děti, sami sebe především, pak svoje děti, svoje rodiče, protože vlastně tím, že pořešíme všechnu celou rodinu, která žije, nebo naše nejbližší předky, tak vlastně dochází k odpuštění úplně vlastně energeticky napříč všema generacema, co byly i těch, co budou. Rád, že to říkáš, tohle je zrovna teďka i pro mě velké téma. A já jsem často taky s lidmi na osobních terapiích, které jsem dělávala, chodila do regresí, ale úplně spontánně, když jsem se to neučila, prostě najednou to tam přicházelo. A jsme se postupně dobírali k tomu, že není konce.
Že no, prostě právě. Neustále jdeme, až jdeme vlastně jako do té prapůvodní esence toho stavu, kdy my sami jsme se rozhodli, že tohle všechno chceme prožít a sami jsme se ten plán vlastně na sebe ušili, vybudovali, napsali. Takže je to naše zodpovědnost a znovu nás to hází do té přítomnosti, že my teď a tady můžeme tu zodpovědnost začít změnit a přinastavit. A zároveň jsem si uvědomila, že my tak, jak žijeme, tak, jak se rodíme, tou rodinnou konstelací, tak je to odrazem toho, co bylo v minulosti. Takže když se pracuje přesně, jak říkáš tady a teď s tou rodinou, tak vlastně to zasahuje do všech úrovních a je všechno teď a tady. Takže prostě to je, je to možná moto, které už je až příliš omývané. Ale to prostě pravda, dá to tomu vyhnout. Je to tak. Tak jo. A ještě mám otázku, kde se můžeme dozvědět o vašich seminářích, vlastně kde nás najdeme. My dvě konkrétně máme svoji stránku, ale ještě není celá hotová. Uh-huh. Ale máme facebookovou stránku Oktokrásky. Od 100 se od to 100, píše. No jako od 100 kodes, od 100 codes. Uh-huh. A jinak spoustu věcí o metodě je právě na taniahavličková.cz, bez diakritiky. A tam najdete i nás jako v konzultacích a další tam jsou projekty, knížky tam jsou, nebo i přes nás se dají koupit knížky. Taky způsob, jak začít. Nebo je tam stylový test, ten je docela oblíbený, má Táně. Spousta lidí ho dělá, vidím chaos a já všechny uklidňuji, že to je ta nejlepší výchozí pozice. Protože pokud ti tam vyjde tohle, tak jsi otevřená jakoby, všemu. Ale kdyby ti vyšlo něco, co nejseš, tak se ti to hůř přenastavuje, protože už tam jdeš jako silně. Tak to je zajímavý, děkuji, že to říkáš, protože mě vyšel chaos. Já vím, a spousta lidí. A říká se si, aha, chaos, tak já nevím. Ne, to je úplně normální. A to je právě to, že se nám tam míchají ty bonusy, že třeba si něco chceme oblíct, protože tam je to naladěný na oblečení ten test. Ano. A nakonec to nekopíme, protože prostě se nám to třeba líbí a pak si prostě ten náš kritik vnitřní nám řekne, hele, to, kam bys to nosila, na to nemáš, na to jsi stará, na to jsi tlustá, na to, že já nevím co. A většinou to z té rodiny, že nám to jako nedovolovali. A tak jdeme, co koupíme si to, co by nám jako řekla maminka nebo kolegyně v práci. Jako bohužel to tak je, my to děláme podvědomě. Ale pak to máme třeba na hrami, který je v našem stylu. Jako protože ten náš styl totiž nejde, což bych možná ještě řekla, on nejde úplně jako zazdít. On se dá úplně jako slisovat minimálně, ale furt tam je. Takže on nám to bude furt kazit, i když budeme chtít nějakou roli, nějaký bonus, ale furt nám to tam bude vyskakovat. A mně to přijde, že ta duše jako chce, aby jsme ji slyšeli. A dneska jako o to víc, dřív to asi šlo i tou dobou, jako zazdít. A dneska ta duše se ozývá a prostě nám to hází vidla, jako tohle ne, ty mě neposloucháš, jo. Takže jako pak bojujeme sami za sebou a nezbývá nic jiného, než prostě se přijmout. Ano. A když takhle říkáte o té duši, tak to mě trochu vede k další otázce a to je, že propojujete tady semináře i s andílkama. A co si po tím můžu představit, jak tohle vlastně probíhá? My jsme vlastně... Tak úplně ten prvotní nápad byl, že jednak nás to baví a jednak, že si u toho vlastně taky odpočineme. Takže taková jakoby komplexní pěkně. Je to takový prožitkový večer, kde vlastně jsou jakoby fyzické techniky, že seminář je víc o povídání. První, druhý seminář o to, kde máme o oblečení, kde fakt pracujeme už prakticky s oblečením, ale ty informace je potřeba, že předat prostě formou přednášky. I když se snažíme, aby byla interaktivní, tak přece jenom je to poslouchání. Když to ten prožitkový večer už ladíme na to, vždycky žijou na konkrétní téma. A třeba, i když budeme vědět, jaký jsme styl a víme zhruba ty rodiče, tak my je musíme fakt přijmout a odpustit. Takže my tam máme jakoby techniky, kdy se můžete jako naladit zpátky na tu rodovou linii. Teď bylo třeba období těch dušiček, takže to tomu úplně vyzývá, že vzpomínat na ty předky a nějaké přijmout, vzít si z toho, co potřebujeme a to nepotřebný pustit. A do toho tam děláme nějaký rituál, který nám pomůže se to fyzicky zbavit. Maruška tam právě dává meditace s andělkama, což je úžasně očišťující. A vnáší to takovou krásně eterickou energii do toho. No, a je to takový prostě uvolněný večer. Takový ženský kruh, ale je trošku jiný. Takže víme to Oktokores, tak je takovej, není tak dogmatický, nebo není tam nějaký dress code striktní, jakože tam musíte přijít prostě v nějakém habitu, co si spousta lidí stěžuje. Já vím, že některý lidi to tak mají a je to pro ně úžasný, když jsou avantgardy, ale prostě se to stalo takovou normou a spousta lidí to tak prostě jakoby nemá. A takhle to já mluvím slovama těch žen, kteří by tam chtěli jít, ale bojí se, že cítí, že nejsou jako oni, ty, kdo to vedou. A bojí se přijít, protože vědí, že takový nejsou. Takže my to chceme, aby jako mohl přijít každý styl. Samozřejmě sportěčka asi nepřijde tak často, spíš jsou to jinové ženy, které chtějí sdílet. A jako tak se nějak jako opečovat a prostě víc ten prožitek zažít. Ale samozřejmě i třeba ležerka přijde, jo. Takže prostě je to otevřený prostě. Že nám, řekni to ty ze svého pohledu, jak to vnímáš ty.
No, jsi to řekla úplně úžasně, jak to říkám. Ale ne, je to prostě super v tom, že vlastně Octocodes není o tom, že si přečtete knížku nebo půjdete na jeden seminář a tím to hasne. Hmm. Řeknete si, nebo po konzultaci, řeknete si, jo, tak já jsem romantická, nebo já jsem ležérka a konec. Hmm. Prostě už tím, že vy vlastně začnete přijímat jako sami sebe, tak se začnou otevírat další témata, co je potřeba jakoby pořešit nebo co vás trápilo. A někdy ty lidi si s tím nevidí rady. Takže a i ta vlastně metoda sama pořád se vyvíjí, je prostě živá, nemá hranice. I vlastně nám, tak já vlastně jsem skončila školu v červnu, Veronka už je v tom několik let, ale i Verunce vlastně přicházejí pořád nové informace. Fakt, jakoby čím víc lidí potkáváme, tím se to vlastně pořád skládá, doplňuje, pořád to roste. A ty semináře prožitkový i ty anděle se k tomu prostě krásně, jakoby, úplně jak puclíky, bych to řekla. Takže ta žena vlastně může jít na seminář, může jít na konzultaci, může jít na ten prožitek a vlastně pracovat pořád dál a dál, aby neměla ten pocit, že jako stojí na místě, jo, že třeba tak teď si nevím, jakoby, co dál a co. Může být neustále s námi v kontaktu, v propojení. Tam je ta podpora. Ano, to je taková vznikající komunita, nějaký společenství. No, protože ono je to opravdu proces a spousta lidí se to snaží urychlit, ale to nejde. Když prostě třeba 20 let žijeme, nebo 30, 40, 50, žijeme prostě něco, tak to nebudeme mít za měsíc hotový. Ale my jsme tak zvyklí, že ta doba je instantní a všechno chceme hned. Že? Ale ten ponor do sebe jako dá nějakou práci. A vím, že spousta žen potřebuje tu podporu. A buď je teda verze toho online projektu, který je prostě několika měsíční, anebo právě jsme se rozhodli takhle jednou za měsíc dělat takový jako večery setkávací, kde můžou samozřejmě přijít i lidi, kteří Octocodes neznají, ale tím, že už máme nějakou komunitu těch žen, tak oni se vrací i z toho Octocodes, že to chtějí třeba zažít. A chtějí náš přístup, takže jsme to, tak to prostě vzniklo, tak to tak zkušeně propojeme. No krásný. Milé dámy, já vám velice děkuji za představení toho, co tvoříte. No my vám děkujeme. Mě to velmi zaujalo a těším se na další setkání a pro mě objevení se, jaký jsem styl. A jsem velmi zvědavá, protože já se neustále proměňuji a pořád se hledám, takže si možná velmi oddychnu, když zjistím něco víc o sobě. Tak jo? Super, tak se mějte krásně, ať se vám daří, ať spousta dalších žen najde sami sebe. A nejen žen, asi i mužů, že? Je to i pro muže, i děti, takže vlastně je to pro všechny. A vám, milí diváci, přeji, ať se máte krásně. Doufám, že tento rozhovor vám přinesl aspoň kapku inspirace a budu se na vás těšit u dalšího rozhovoru. Mějte se hezky. Děkujeme.